Zdravíčko, takže jsme tady zase v Just Cause 3 a minule jsem osvobodil tamto městečko a teď mám jet, myslím si, že někde tady je ten cíl, kam mě pozval, že má pro mě proposition do doku. Doky jsou podle mě tady někde dole. Takže bych tam skočil, čím se padák, teď mi nepadákuje padák, mezerou, ne? Jo. Je to tak. Takže zkusíme zaletět tady kousek. Dáme si křidélka. Ať se to trochu urychlí a to už je dost nízko. A tady se nebudu moc... Aha, tady se nemám čeho chytit vystřelovadlem. Lodičko, pomož, rychle, než spadnu do vody. Už byla šance, už to vypadalo. Jo, dobrý. Haha, dík. Tak a tady je podle mě, ano, Mario... Rebel, čosi, tady podle mě mám přijet, jo, to jsou doky, to bude asi ono. Nějak to trhá zase, jsem se snažil grafiky ubrat, startujem, snad jo, start mission, tak pojďme. Jinak minule... Riko, jsem tady. Co mi chceš ukázat? Před tebou. Jedna z nejlepších garáží. Ukážu ti, běž na tyto souřadnice. Jinak jsem se díval, že ten motion capture na těch postavách, když jsou ty mezifilmečky, je fakt pěkný. Mystery location, kilometrů tolik, ježiš, tak to bude chtít asi uzmout nějaké auto. Že fakt mají zajímavé pohyby, dobře naskenované ty, ten motion capture prostě. Co si vezmeme, ten vypadá dobře. Sometimes there are docks, sometimes near airstrips, but they're all the same. You could bring any vehicle to anywhere. You could bring a boat to an airstrip if you wanted. Jo, že jsou tu všude garáže a můžu tam si ty auta nějak objednávat. Teď mu říkal, že klidně si můžeš objednat jakýkoliv auto do jakékoliv garáže se dá přivést. Když to město nejdřív osvobodím. Jak to tu je s mapou? Tabulátor? Jo. A už mám dokonce cestu asi vyznačenou. Takže nemusím nic. Nebo jak to je? Asi jo, asi si ji potřebuju ještě vyznačit, takže ještě dáme tabulátor a kliknu si tam. Něčím se tam dá. Aha, tak to už asi mám. Kudy to vezmeme? Tady asi. Ruční brzda je. Aha, ne. Mezera není ruční brzda, evidentně. Get in vehicle. Tak jsem si pořídil moc pěkné auto, tak jsem asi s ním dojezdil, co? Odsaď se nedostanu. No tak nic. Ještě ne, ještě tam nejsem. Takovýho trabantík. A pěkné auto jsem měl, no, hezké. Tak si vezmem tady to zelené. Jo, žluté šipky, aha, už je vidím, asi to budou ony. To zase bude jízda, moje řídí. Jo ne, mezera ne, to je furt zvyk na ruční brzdu. Ještě se podívám možná do kláves, jak to je vůbec s autama. PC controls, car. Zatočit, střílet, jump to roof, handbrake je Včko, OK. Nitrous dokonce, turbo jump, jasně, ježiš. Parašut je držet space místo zmáčknout. Shield. Dobře, takže Včko hlavně potřebuju vědět. No.
Jedu, jedu. Řítím se, kilometr ještě. Tady je nějaký heliport. Takže by, že bych si vzal vrtulníka. Tam dojedu, tak ještě jedu. Doufám, že tím proti sobě nepoštvu nějaké ty vojáky, ale asi jo, že? Ale když tu leží vrtulník, úplně dobrý vrtulník. To je škoda ho tu nechat. Já ho jdu zkusit. Nikde nikdo. Tak pojďme. Haha. To je zároveň nějaká minihra podle té ikony, té ozubeného kola. Teď to vypadá podle druhé obrazovky, že se mi zastavilo nahrávání zvuku. Ale zase jsem to udělal. Znova ten samý, tu samou blbost. Jasně, ještě se k tomu přiváž, to bude nejlepší. Ach jo, mezerník. No jo, no, tak jsem měl vrtulník. To se za Spike pobaví. Ach jich, dobrá. Tak, jedeme. Zelená helikoptéra, zelené auto. Co to je? Leží tam kráva u cesty? Ježiši, to jsou asi naši. Když jsou modří. Tady bych si mohl skočit, jinak nic. Asi z toho věže neplyne. 400 metrů. 300 metrů. Vypadá to, že někde tady, tak to vezmeme zkrátkou. Tak a to bude zde, jo. Jak se ohlíží, když couvá, pěkné. Riko. Au. Jo, to jsem, ne, to nejsem u té babičky, ale vypadá to tu velmi podobně. Scooter. Don't worry about it, Rico. No one will miss it. Your map can help you find my garages. Go ahead. Takže jo, že na mapě najdu ty garáže. Takže si vyberu Manaya. Že to je uvolněný, osvobozený ten. Aha, tady jsem byl, to bude ta věž. Že to je osvobozené město. Tady jsou keci o tom. A co dál? No vybral jsem si ho vybral. A co? Jo. Place waypoint on garage. No rád bych, ale nevidím, kde to je. To bude asi tady. Perfekt. Teďka zavři comlink. A bike. Takže mám tady na téhle té srandě to dovést do garáže. K čemu potřebuješ tenhle skuter zrovna? You remember little Cecilia Crespo? The one with the bad breath, they called her Dracona? This is her bike. Beauty, eh? She made fun of my hair. She said it was crispy, so we play a little prank on her, eh? And it benefits you and the revolution to boot. And how does stealing Cecilia's stupid scooter benefit me? Don't be slow, Rico. I take the bike, I break it apart. The guys use it to make more bikes. Everyone gets bikes, everyone wins, except the Dracona. She won't be happy, but that's the point. Takže teď kradu motorku nějaké naší společné známé. Tak trochu prank. A tank or an RPG might be more useful than this scooter. Yes, and if you bring down Diravelo's bases, my boys can learn about the vehicles kept there and bring them to you. But don't bring any of that stuff to my garages. Why not? Tak to bylo škaredé. It throws too much heat, Rico. I've got to keep a low profile to provide the services I provide. Ještě je pojízdná. Zdá se, že jo. No tak, nastup si. Tak. Já si myslel, že jsem na hlavní, ale asi ne. A vrtulník je zpátky. To je dobře. Dobře vědět. Takže jedeme do garáží. To je snad na schvál. Ještě, že si kryju hlavu. Takže se mi nic nestalo. Tak znova. Tyjo, to jsou lameřiny.
Tak jedem. Nic moc se zatím nestřílelo dneska. Jeď. Grafiku jsem si teda nastavil tak nějak středně, chvilku jsem si s tím hrál, tak jsem to nějak tak rozumně snad. Vidíme, jak moc to bude trhat. Ještě 400 metrů, jedem, jau. Tyjo, to strašně zatáčí silně, nedá se to jemně moc regulovat. A jedeme z kopce, držte si klobouky. Ale no tak. Možná by to šlo dobře nějakým tím volantem, joystickem nebo tak něco. Hopla. Welcome back, Rico. Just park the bike right on the blue painted area. Jo, na modré ploše ho mám zaparkovat. Tak. Takže teď už můžu tuhle motorku získávat od rebelů. To se mám. Co udělám? Zmáčknu něco? Space continue. OK. They work fast, Mario, but I'm still stuck with just this stupid scooter. Well, hey, chillax, Rico. I told you, I'm the equipment guy. Just grab some beacons over there. Well, you get them? Mám majáky. Not sure how these help me. Tady je lodička, evidentně. Throw them to tell my delivery guys where to drop your equipment. Just pick what you want using my new Rebel Drop app. Takže otevřeme comlink. Go to Rebel Drop, tady přibylo. A vyberu si, tady si můžu objednávat věci, které mi rebelové dodají. Takže mám si vybrat vehikly. Helikoptéru, jo. Eubus Eagle si najdem. Hvězdička něco znamená, nebo jak to je? Helikopters. Jo, nic jiného a všechno ostatní je zamklé. Takže obyčejný Eubus Eagle. Combat not available, nemá zbraně. Takže si ho jakoukoliv dvouruční zbraň. Jo, že si můžu přidat, tak jo, tak dvouruční. Co to? Aha, plechovka, fakt, už vidím ty české, vdova. Kladivo, automat, pěkně, zajímavě, haha. LMG, to je light machine gun, assault rifle a shotguny, asi, co bych si vzal, acuráci, jak jsme na tom s acuráci, co největší acuráci, tak asi ten má nízkou kapacitu a fire rate sice, ale damage má vysoký. Tak zkusíme tenhle si objednat a ještě dual wield přízrak, požár, nějaký Čech v tom má zabiják, nějaký Čech v tom má prsty evidentně, co umí příznak. Jo, na blízko pistole, tyhle vypadají, že mají víc, takže bych si objednal třeba takovouhle šílenou věc. Zkusíme. A teďka tady můžu asi, anebo s Y. Tak dáme Y. Yes, you're getting a chopper. So, throw the beacon to a spot with enough space to take off and land and everything. Jo, takže mám vybrat si místo. Tam, kde hodíš maják, tam mi to dodají. Takže gečkem tady hodíme, to bude dělat kouř asi, že? Kde jste, kdo už letí? Stíhačka, dodávka, au! Tak tady to máte, pěkné. Takže můžu dodávat jenom to, co najdu, takže musím... Jo, musím nacházet věci a ty jim dodat do garáži a on pak už si je můžu objednávat. Takže jo, takže si to vezmu. Tak, pěkné. Navíc on opravdu má na zádech ty věci.
destroyed all of the towns, outposts and bases. The only thing remaining in Baia is Viz Electra. Tear down that base and you're good to go. Jo, mám osvobodit zase teda ještě nějakou tu provincii, už tam zbývá jenom jedno. A to bude příště. Nevidím nikde značku. Ne, nebo jo, tady je mapa. Mám tu někde, jo, Baia provincie, aha, čili tady celá tahle ta. Jo, to jsou, jasně. Jak to poznám? Tohle bude ono asi, co mám ještě osvobodit, jo, poslední označené, co to je? Guardia Liberated Outpost, kdežto tohle to je Oppressed Base Vist Electra, jo, takže to bude příští díle. Půjdeme osvobodit střílecí díl pro změnu zase místo řídícího, padacího, ničícího vrtulníky. Takže příště osvobození Vis Electra. Mějte se.